No, dámy a pánové, vážení posluchači, my se ještě s někým totiž spojíme. Já ho jdu vytočit samozřejmě přes telefon, protože on si ještě neinstaloval Skype, ale on se tomu nevyhne, takže my se koukneme za jedním pánem. Koukneme se za Jindřichem Tichým. Tak, já už jsem mu psal, měl by být tedy nachystaný. Tak se na to podíváme. Podíváme se na shromáždění, které se bude konat. A já jsem chtěl, aby to Jindřich řekl a představil sám. Slyšíte to? Okamžitě nám to jde do vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, Martine. Já tě zdravím. Tak, vítám tedy Jindřicha Tichého a chtěl bych od něj tedy teď slyšet, aby nám řekl něco, co se chystá tedy na příští to sobotu, konkrétně tedy na sobotu 13. května, aby nám udělal tedy nějaký popis, exkurs, co to je hnutí referendum ČSR a kdo tam může přijít, na co si lidé mohou těšit a vůbec na ty hlavní myšlenky. Takže Jindřichu, je to teď tvoje na chvilku. No, Martine, děkuju. Já takhle na vstup můžu říct v podstatě aspoň pár úvodních vět. Referendum ČSR je nový občanský hnutí, který se v podstatě ujalo takovým jedním společný myšlenky, že už máme dost všech politických mafií. Mm-hmm. A vzniklo to z projektu občanský referendum a dost republiku zpátky občanům a spojení spolku Čes Svoboda respektive Černohorský. Mm-hmm. Je to postavený na tom, že jsme v podstatě kompletně zpracovali všechny hlavní body, které jsme položili na stůl a řekli jsme, co je tady špatně a je potřeba opravit. A myslím, že nemá cenu propagačně to tady opakovat na tomhle bezprostředním improvizovaném vstupu. Ale samozřejmě, že se to týká od imigrantů počínaje trapnýma důchodama, žebráckýma holema na mzdách, špatným zdravotnictvím, úpadkem společnosti, školství, morálky, bankstery, napojení na penězovody prostě do Evropské unie, do nadnárodních korporací a to všechno jsou věci, které jsou všechny propojené, provázané, vytvářejí v podstatě ten stav, kterým se dneska v té republice nacházíme. To asi shrnout. Tak jsme to rozebrali na x bodů. Dala se nás dohromady skupina koordinátorů, kteří se prostě sešli, úplně normálně jednoduše se domluvili, sešli se, položili jsme ty problémy na stůl a řekli jsme si, když už tady máme tisíce právníků, ekonomů, všeho možného, za 27 let nespáchali nic jiného než maraz. A maraz a bídu, v který dneska prostě žije půlka národa. Tak jsme si řekli, že prostě hůř to vymyslet nemůžeme. Tak jsme prostě sedli, začali jsme pracovat. Začali jsme pracovat tím stylem, že nebude to plátrat žádný politický hesla, nějaký prostě tady referendum. My jsme řekli jasně, že je potřeba plný referendum a šli jsme do hloubky. Zpracovali jsme to prostě až do posledního, řekněme, hrubého detailu. Jak by to fungovalo? Prostě jinými slovy, jsme to pojali i těch ostatních komodit a prostě jsme prohlásili jednu věc, je potřeba před volbama přijít s kompletním, ne programem nějakých tezí a nějakých názvech, ale s kompletním paragrafovým změním, jak a co změnit. A samozřejmě, že to jsou tak zásadní věci, že když to pojmeme jako my občani a ta mafie na té druhé straně bez rozdílu, jaký nosí triko a barvu, tak oni se budou bránit a je milion lidí v této republice napojených na ty banksterské důvody. A ty se taky budou bránit. Takže je to postavené na zákonech. Oni zmanipulovali zákony, zdeformovali je, aby je mohli využívat na daňový úniky a jestli se tady bavíme o nějakých akcích, daní nebo nezdaní, to jsou všechno tak směšný drobný v tom, co vytýká ven do ciziny, mimo stát, státní rozpočet, co tady vytvoříme prostě za biliony korun hodnot. No. A oni jdou mimo státní rozpočet prostě do ciziny, prostě si někdo vyvezne a nainvestuje se prostě od Bulharska po elektrárnách prostě do čehokoliv. A to prostě má úplně jiný kanály a potrubí, kudy ty peníze chodí, než jsou státní. Jo. Ale pojmeme stát, teda jakože
máme-li být stát, tak jsme občanský stát, ne? Tak by to mělo být. Občané si tvoří svůj stát proto, aby jim sloužil. Takže je to teda majetek občanů. No a nikdo nám tady ten majetek vyváží jakýmsi podivným nadnárodním potrubím prostě neustále, no a pak se divíme, že nemáme na nemocnice, že nemáme na důchody a že o tom zbytečku, který tady zbývá, se ty mafiáni u nás, to se dá nazvat jenom kolaborantní, nic jiného, prostě ty slouží cizí moci, cizím zájmu. Tak i o ten zbytek se ještě revou a hádají se tam jeden přes druhýho prostě. Já do toho vstoupím jenom jednou větou, jestli můžu úplně jakoby odbočit. Ano. My máme období dneska 5. až 9. května. My jsme sice neprošli brutální válkou, druhou světovou válkou jako jiní země, ale přesto byla spousta českých hrdinů, moravských, slezských, kteří prostě padli a bojovali aspoň těch 5 dnů proti tomu Německu, proti tomu nacismu. Spousta jich padla. A ty naši šašci v té politice neumějí předvádět nic jiného, než se politicky handrkovat vo volovinách, než aby aspoň na těch 5 dnů zmlkli. A prostě přiznali nějakou důstojnou čest k tomu, že prostě tady nějaká historie, nějaká památka, nějaká úcta. Prostě přestali jsme si vážit tradiční hodnot. A řešíme nějaký sobotky, nebo prostě co to je za karikatury, jo. Takže prostě my jsme ztratili jako národ prostě spoustu hodnot, necháme se tady vodit na vodítku, jo. Takže prostě to jsou všechno prvky, které nás motivovaly, prostě, že už toho fakt máme dost, prostě. Nerozlišujeme prostě politiku, barva, prostě politika je všechno špatně, to je mezistanice, mezistupeň. Jsou tady jenom lidi a buď jsou dobrý nebo špatní. A prostě pro ty dobrý to většinou dopadne tak, že mají dneska bohužel žebráckou hůl na krku a prostě ti horší, ti špatní, prostě ty se vezou ve zlatým kočáři, ale ty nás tady poučujou, jak to má být a jak oni jsou ty chytrý. A přitom po nich 27 let tráva neroste. No, jak jsme řekli až a dost. Tak jsme založili prostě politický hnutí, který je dneska v průběhu registrace a sběru podpisů. A prostě nechcem žádnou krev, nechcem žádnou revoluci, žádný šílence, prostě my se chceme zcela mírumilovně dostat k situaci, ale s velice důraznou silou tedy k tomu, že tu politickou mafii prostě vyženeme, vypráskáme ji, vydefinistrujeme, legitimní cestou u voleb prostě. Jedna myšlenka, občané proti politickým mafiím. Někdo bude namítat, že už to tady v roce 89 bylo, že to bylo zneužito. No to je základní bezpečnostní prvek, které je potřeba si uvědomit, aby se to nestalo znovu. Tak. Proto čím víc obyčejných lidí se do toho zapojí. I s tou myšlenkou hlídat to, aby to nějaký hável nezneužil pro ten banksterismus, to tady 27 let máme, tak je čím víc lidí se zapojí a bude si to taky hlídat, tak tím líp. Ale jinak než to občanskou silou to nepůjde. No a proto je tu referendum ČSR, proto jsme se s Jirkou jako dva nadšenci zbláznili, dali jsme to dohromady a dnes a denně na tom 16 dní děláme. A 13. jak si zmínil to datum, bude první shromáždění občanského odporu referenda ČSR a každého, kdo má zájem se připojit, přidat nebo spolupracovat. Tak. Je to na Praze 9, v hotelu Long, maximální kapacita je 250 lidí, bohužel, i tak to stojí do slušný peníze, protože se na to díváme jak na to Národní divadlo. Vyhnali jsme už pár pokusů o to nás zaplatit, vloudit se sem s nějakýma penězma, protože peníze jsou potřeba, musíme dát dohromady zhruba 400 000 na to, aby jsme mohli zaplatit státní vynucený poplatek, což je překážka pro obyčejní lidi docela těžká, pro miliardáře ne. Takovým robejškům se to povídá, když má za sebou pentu, v ostatním taky. Takže prostě lidi, když se prostě opravdu chtějí postavit na zadní, tak to musí sbírat jak na to Národní divadlo, nebo do týkáře, když si zaústí. Tak, národ sobě zase, že ano, protože musí to jít od spoda. Jindřichu, počkej, máme tady... Jestli mi dovolíš jednu větu, aby nám neutekl kontext, jo, tak k tomu sběru samozřejmě, že je spousta lidí, kteří cítí prostě, že to tam pojede na Kanáry za to, nebo prosím vás, nesmysl, jo, když budeme na tomhle stavě, tak to nikdy nevyhrajeme a v říjnu si to rozdá zase mafie. Jo, ty riziko to je to potřeba hlídat, samozřejmě, lidé jsme různí, ale prostě jiný to nepůjde.
dopovím jenom tu Prahu 9, je to divadlo Gong, 250 míst, je to na Sokolovský a je to 13. 5. v sobotu od 10 do 16 hodin. Tak, já umístím ještě banner, ale my tu máme ještě Martina Béma, chce se spojit. Tak počkej, říkal s tvým svolením, tak já ho tady picnu. To on si na mě šíknu a vymyslí. Já nevím. Nepsal nic, takže... Halo, Martine. Halo. Ano. Ahoj, Martine, co si na mě vymyslíš, prosím tě, povídej. Ahoj, já ti skoro nerozumím, nějak to tam chrčí. Martina Marcikána samozřejmě rozumím, ale u tebe to jak si chrčí, co si chtěl říct ještě jednou? Říkám, co pak si to na mě vymyslel za otázku. Ne, já na tebe nemám otázku, já jsem tě přišel podpořit a nejenom tebe. Přišel jsem podpořit několik akcí, které se chystají, ale rád bych začal samozřejmě s tebou, protože voláš a hovoříš o svém referendu. Takže já nevím, asi si možná to dopovídej, nebo jestli můžu možná přečíst to tvé prohlášení tak konkrétně, jak je napsané s tím, kdo byl pozván. Prosím tě pěkně, Martine, radši to přečti, protože já jsem před chvílí absolvoval hodinovou telefonní konferenci asi s 5 lidma a já skoro chraptím. Tak my jsme na ty konference hodinové docela zvyklí, že? No, asi tak. Dobře, takže já teda se rád přidám. Přečtu tady prohlášení občanského hnutí Referendum Čest, svoboda, respekt. Prohlášení a pozvánka. Text zní: pravdou je a zlou. Pravdou je lepší podmínky k životu vybojovat sami. Nikdo je za nás nevybojuje, nikdo nám je nedá. Pokud se sami nepřičiníme o to, aby nastaly změny k lepšímu, žádné se konat nebudou. Banksteři a lidé naučení systémem těžit z práce lidí ve společnosti, z ovládání moderních technologií, médií, z ovládání zákonů a zákonodárné moci prostřednictvím pseudodemokracie a skorumpovaných politických stran se jen tak nevzdají. Říkáme jim lidově banksteři a gangstři. Mocenské politické mafie a celý jejich systém totiž funguje přesně na principu mafií zájmových skupin v menšině. Jejich bohatství a moc pramení v neschopnosti občanů se tomu bránit. Jejich moc nad námi pochází také z jedné jediné základní příčiny. Potřebují naše hlasy, abychom je stále a opětovně volili a dali mandát vládnout na další 4 roky dál a dál, až je z toho 28 let marastu, ve kterému musíme, a já si dovolím doplnit, že ještě chceme, žít. Něco je špatně, je třeba to opravit. Mají všechnu moc v rukou, peníze, ekonomiku, média i zákonodárství, parlament, vládu, soudy, policii i armádu. Jsou silní, mají vše a přesto existuje v jejich systému, v jejich matrixu jedna velká mezera a možnost, jak je porazit. Je jich málo a nutně potřebují získat naše hlasy, aby se opět zmocnili vlády na další 4 roky. Občanská jednota, která je všechny bez rozdílu odmítne, je zbaví většiny jejich moci, kterou kontrolují. Jejich systém se potom ze dne na den zhroutí jako domeček z karet. Pokud své volební hlasy jednotně dáme jen sami sobě, občanskému hnutí, a nedáme je banksterům, gangstrům a jejich politickým mafím, můžeme potom opravit věci kolem nás tak, jak budeme nejlépe umět. Všechny věci, které jednotně chceme, bez ohledu na to, kdo jsme byli, kým jsme a čí budeme, jsme jednotní v mnoha zásadních věcech, aniž bychom to tušili. Spojuje nás mnoho přirozených věcí, není třeba hledat modly, kariéristy, populisty a v naivní víře, že to za nás vybojují. Jenom naše společná jednota je schopna bankstery a politické mafie porazit. Nejsme snad jednotní v těchto věcech? Tak, toto je text prohlášení občanského hnutí Referendum ČSR. Dále je tady 8 bodů. První, nechci válku. Druhý, chci za poctivou práci spravedlivou odměnu, za kterou mohu důstojně žít. Třetí, chci za celoživotní práci důchod, na který mohu důstojně žít a existovat. Za který mohu důstojně žít a existovat. Za čtvrté, nejsem otrok ani státního systému, ani banksterů, ani politiků. Za páté, stát si zřizují občané proto, aby jim sloužil. Za šesté, právo, spravedlnost, poctivost. Za sedmé, zákonů má být co nejméně a mají být srozumitelné všem. A za osmé, ke společným myšlenkám nepotřebujeme žádné politické strany a mafie. Následuje pozvánka na toto první shromáždění občanského odporu, jak se nazývá, a toto shromáždění se tedy zopakuji koná
13.5.2017 v Praze v divadle Gong, ulice Sokolovská 191, Praha 9. Začíná v 10 hodin, končí zhruba v 16 hodin. Spojení metro B, stanice Českomoravská, dostanete se tam rovněž tramvají číslo 14 a 16. Stanice se jmenuje divadlo Gong. Občanské hnutí zve každého, komu není stejné, jak to v naší zemi vypadá a má chuť a vůli přidat se k občanské aktivitě bez politických stran a skrumpovaných mafií. Předpokládám, že bylo myšleno bez konvenčních současných politických stran a skrumpovaných mafií. Na shromáždění se dozvíte program občanského hnutí, jak a co vše je potřeba opravit, aby bylo lépe a které vzniklo proto, že už bylo dost 27 let lhaní, planých politických slibů, populistů, kdy se stále nic nemění, neplní a stále nám vládnou spekulanté a podvodníci v růžových, modrých, rudých, hnědých, zelených a černých kravatách. Já osobně bych spíš ty kravaty nazval skrytě hnědými, ale to je můj osobní dodatek. Představení programu občanské změny. Řešení a odpovědi na dotazy hostů. Body. Úplné referendum, ne pouze částečné. Zákonodárná moc občanů. Imigranti. Občanský důchod, občanský podíl a občanský účet. Zrušení politických stran. Stop politickým mafiím. Stop justičním mafiím. Stop bankovním mafiím. Stop exekutorským mafiím. A akce Pošli to dál Jiřího Černohorského. Pozváni budou i zástupci jiných hnutí a alternativ s prostorem cirka 5 až 10 minut na volný příspěvek. Pozvaní jsou republikáni, dále Národní demokracie, dále SPD, Změna pro život, BPI, pak jsme pozvaní my, respektive já, Duch doby, hnutí Zeitgeist, dále Hej občané, Velká dohoda, Mladí vlastenci, Freedom of Europe. Martine, já ti tam vstoupím do toho, ty se omluvili, že nebudou moci, jo? Freedom of Europe. To tady vidím, to jsem právě chtěl říct. V závorce tady vidím, že se nemohou účastnit, takže ty byli pozvaní, ale už se omluvili. Mimochodem, co se týče hnutí Zeitgeist, tak já vzhledem k tomu, že natáčím a budu přenášet i živý přenos do svobodného vysílače CS, tak a budu za kamerou, tak za mě v podstatě tam vystoupí můj kolega, kterého tak můžu nazvat. Není tedy z hnutí Zeitgeist, ale je z Venus projektu. Venus projekt je v podstatě související projekt se zhruba 95% nebo 95% shodou myšlenkového toku a tento v podstatě vystoupí za nás nebo za mě, ten mě, dal by se říci, zastoupí. Čili místo hnutí Zeitgeist tam bude Venus projekt. Dále tedy byl pozvaný Moravský kulatý stůl, pak tady vidím, že další alternativy se ještě mohou přihlásit cestou výše uvedených kontaktů. Kontakty naleznete na stránce referendum.csr.cz. Samozřejmě budou následovat diskuze, odpovědi na dotazy účastníků a průběžně v průběhu akce bude podpisovat petice pro založení občanského hnutí a eventuální přihlášky členů do tohoto občanského hnutí. Takže určitě se dostavte, místa by tam mělo být dost, přenos tedy, jak jsem říkal, bude živý do svobodného vysílače CS. Samozřejmě nic nenahradí osobní účast, která je potřeba mnohem více. Dál bude, jak jsem říkal, budu akci zaznamenávat, takže za nějaký týden zhruba tak bude kompletní video, včetně popisků, tak jak to bývá u mě zvykem. A dále by se mohl dostavit i Petr Vojáček, který bude akci možná přenášet i živě do televize, respektive na Facebook Referendum CSR, eventuálně se to skopíruje i na stránku svobodného vysílače CS a dál, pokud to bude možné. Tohle to samozřejmě společně s Martinem Marcikánem, což jsem slyšel, že bude taky přítomen. Martina, ti do toho musím vstoupit, prosím tě, Referendum ČSR ještě nemá virtuální kanál na Facebooku, takže z největší pravděpodobností, ale to se jenom dohaduju, to bude cestou YouTube kanálu Čes Svoboda, respektive Jirka Černohorský. Jasně.
Dobře, tak fajn, takže to je tato pozvánka. Asi možná vás teď nechám mluvit, protože pak tady mám ještě jednu pozvánku, kterou bych rád řekl, byť tady není úplně k věci, nebo k téhleté věci. Rád bych ji přečetl z toho důvodu, že se jedná o demonstraci, která je již zítra, tak jestli si můžu dovolit jenom na chvilku odbočit a pak vám vrátím slovo, abych zbytečně nezdržoval. Tak jo, já jsem moderátor, Martin má ještě slovo a pak ho vyšoupnem. Sice mám slovo, ale nebude to k tématu této strany nebo této vznikající iniciativy, bude to k tématu jiné iniciativy. Každopádně máme se spojovat všichni různě, takže to tady si tady dovolím přečíst, jestli můžu, a pak vám vrátím slovo. Čili zítra se koná demonstrace na obranu vlasti, míru, pravdy a spravedlnosti. Zítra, to znamená v pondělí 8. května od 14 hodin v Praze na Letné naproti Spartě. Pořadatelem je občanská iniciativa Lidé lidem, kterou zastupuje Oldřich Lukáš. Text iniciativy zní takto. Vážení blízcí i vzdálení, přátelé i nepřátelé. Žijeme v době střetu naší civilizace s anticivilizací, v době, kdy se největší světové zlo rozhodlo zničit populaci pomocí chemtrails, vakcinace kojenců, geneticky modifikovaných plodin, jinými slovy GMO, zkratkově ekonomického zotročování nebo rozpoutáním třetí světové války. Naše likvidace má proběhnout na úrovni duchovní, zničením špičkového výchovně vzdělávacího systému. Tady si dovolím za sebe dodat, že si tou špičkovostí vzdělávacího systému nejsem tak úplně jist, ale nevadí. Možná tím bylo myšleno něco jiného, s čemu jsem neporozuměl, takže mě neberte vážně v tomto mém dodatku. Pokračuji dál. Pošlapáním hodnot, prověřených generacemi předků, paděláním historie. Tady jsem se zarazil, protože jsem tady omylem napsal poděláním historie. Zmiňuji to, protože ono v podstatě to nemá moc daleko, no to souvisí, takže padělání historie a podělání historie. Historie se v současné době podělává, takže to tady jsem možná napsal tak nějak omylem, ale ve skutečnosti správně. Takže paděláním historie, rozbíjením rodiny a znevažováním tradiční role muže a ženy. Ekonomika je devastována mezinárodními bankstry a tuzemskými žraloky za vydatné pomoci justičních a exekutorských zločinců. Političtí vlastizrádci, podvratné neziskovky a mediální prestituti dokonale roztříštili společnost a vedou nás k likvidaci všeho, čím jsme kdy byli, co jsme kdy vlastnili, znali a uměli. Násilnou rasovou islamizací z nás chtějí udělat masu hnědých nádeníků. Stále více lidí tuší, že se blíží okamžik zlomu, který nevratně rozhodne o tom, jak a kde budeme my a naše děti žít. Pouhá slova a další demonstrace už nestačí. Existuje jen jediná nenásilná cesta, jak se zbavit vlastizrádných parazitů, aniž bychom zlo vyháněli zlem. Spojit celý národ do jediného šiku a ve volbách vyhnat rovnou na pracák či do kriminálu. Proč to tedy pro Boha neuděláme? Inu, protože nám v tom brání náramně zlý pán, lidské ego, které každému našeptává, že jen on má nárok na kariéru za jakoukoliv cenu. A ta cena se jmenuje nedostane se tam nikdo. Nepochopíme-li to, zničíme možná poslední šanci zachránit, co se dá. Vlastizrádní zločinci pak s námi udělají krátký proces. Jsme-li již dnes vyhnanci ve vlastní zemi, tak potom budeme otroky ve vlastním domě. O tom všem a o významu spojování v boji o záchranu naší budoucnosti budou 8. května 2017 v Praze na Letné hovořit moudré a statečné osobnosti, pro které vlast, mír, pravda, spravedlnost či národní hrdost nejsou prázdnými pojmy a nabídnou i konkrétní řešení. Na rozcestí osudu našich národů má každá nadčasová myšlenka, pozitivní emoce, moudré slovo či statečný čin nesmírný význam. Stačí i velmi málo, abychom se vydali na cestu důstojného plnohodnotného života, anebo tam, odkud už nebude návratu. Vše záleží jen na nás. Přijďte a pomozte nám, těšíme se na vás. Jménem řady členských iniciativ a spolků inženýr Oldřich Lukáš, iniciativa Lidé lidem a kolektiv. Čili připomenu, kde? Praha Letná, naproti Spartě, kdy? 8. května 2017 od 14 hodin, čili zítra. Tolik k pozvánce iniciativy Lidé lidem. Zároveň tady ještě nakonec, to jsou vlastně pozvánky na 2 aktuální demonstrace, které se teď budou konat. A nakonec pro zajímavost, pokud vás to zajímá, tak včera jsme se účastnili s Jirkou Černohorským a Michalou
Michailou Homolkovou z Mladých vlastenců, demonstrace na podporu Marine Le Pen v Drážďanech. Video je již k dispozici, podívejte se na Facebook Svobodného vysílače CS, najdete ho tam, můžete si ho přehrát, má třeba 20 minut, jsou tam samozřejmě proslovy, jsou tam proslovy vystříhané pouze Jirky a ostatních českých přítomných. Proslovy německých si můžete dohledat na stránkách německých. Můžete se podívat, jakým způsobem probíhají protidemonstrace anarchistů a v podstatě lidí, kteří se mylně nazývají antifašisty. Já jsem to v podstatě nepochopil. Možná vám k tomu přečtu takové malé závěrem vyjádření, které jsem k tomu videu dal za v podstatě důvdoby.cz, respektive etik.cz. Několika stovkou demonstraci na podporu volební kandidátky Marine Le Pen znevažovala přítomnost a podpora německých neonacistů, proti kterým pořádali protidemonstraci zejména místní anarchisté, zmíleně označující se za antifašisty, nechápajíc společně s neonacisty, že právě tato svolaná akce byla dle pravé definice tohoto pojmu antifašistická. Paradoxně tak, tedy podle našeho názoru, měli oba tábory stát na opačných stranách, aneb zmatení lidé činí zmatené činy, čemuž se vzhledem k poměrně účinnému vymývání mozků fašistickým západem nelze divit. Propaganda zkrátka funguje a i takovéto naprosto nepochopitelné společenské jevy mohou být jejími následky. Toto není případ pouze Německa, za antifašisti se pomíleně označují anarchisté všech zemí. K tomuhle tomu jenom dodám. Anarchisté a podobní lidé, když se na ně podíváte, tak se jedná většinou o mladé lidi. Většinou se jedná o lidi, kteří jsou nějakým způsobem drogově závislí. Můžete je vídat na ulicích, kolikrát i u kontejnerů a dál. Když si přečtete definici pojmu slova anarchismus, tak to je v podstatě chaos. Takže podle teda mě, co jsem za svůj život tak nějak vypozoroval, mám s tím nějaké své konkrétní zkušenosti, tak vlastně je to celé tak nějak míněno obráceně. Anarchisté vlastně říkají, že vlastenci jsou fašisti. To je přeci nesmysl, to je přeci obráceně. Podle mě tedy oligarchové, kteří se snaží už z historie ovládnout ovládnout východ, takhle, tak využívají právě těch příliš nepřemýšlejících lidí vlastně k tomu, aby tady nastolili chaos. Ten chaos je tady nastolován i vlivem té migrační vlny. Ono v podstatě jednodušší lidi, kteří se moc nezajímají, tak jsou poměrně snadno manipulováni a výsledkem jsou právě třeba i tato konkrétní záležitost, kde se vlastně naprosto obráceně úplně převracejí ty hodnoty. To mi připomíná něco Já ti můžu, Martine, jestli ti do toho můžu vstoupit, to máš úplně zádný příklad české mediální scény mainstreamové, která neustále opakuje o skupinách lidí, kteří chodí po ulici, že jsou to ultrapravičáci a že jsou to nacisti. A přitom málo kdo si uvědomí, že pointa je jednoduchá, že nacismus je národní socialismus. NSDAP, národní socialismus, ale oni to furt označují za pravici. O čem to je, že jo? Přestože teda, jak si mají to černý na bílými na té Wikipedii, že je tam napsáno, že je to národně socialistická strana, ale tam je taková demagogie v té Wikipedii, že je národně socialistická strana s pravicovou orientací, jo. Počkej, ty říkáš, ty myslíš nacionalismus nebo nacismus? Já jsem ti nerozuměl, jak ti to tam chrčí. Nacismus, samozřejmě. Nacismus je vyznavač NSDAP, německé národně socialisticko-demokratické strany. Nacionalista je vlastenec, jo. Prostě to jsou neustále zaměňovaný pojmy, jo. No tak když jdeš po naprostý definici toho slova, takže ty chceš vlastně říct, že nacismus, o čem se tady často mluví, vlastně nebyl nacismus, že to bylo něco jiného. Ne, já jsem chtěl říct, že česká mediální scéna neustále označuje různé demonstrace ultrapravicovými a okamžitě to podsouvají a přidávají k tomu nacistickými, jo, že jsou to náckové, protože nácek je lidový výraz pro nacismus. Jasně. Jo, ne pro nacionalismus. Jo.
Já mluvil si o manipulaci těch médií a zneužívání a pletení těch lidí, že jo, a oni to opakují tak dlouho, až se to těm lidem zafixuje do hlavy a projde pár let a pak ty lidi v podstatě si pod tím představují úplně něco jiného. Ale to mi připomínáš jednu dost rozšířenou věc, že si lidi vlastně stěžují na komunismus, nadávají na komunisty, komunistický režim, přitom ale žádný komunistický režim nikdy nevznikl, nikdy neexistoval. To byl socialismus, ne komunismus. No, je všeobecná tendence je zjednodušovat, my to děláme taky. My jsme si pojali slovo bankster, že jo, prostě a sdružujeme už pod tím všemožnou špínu, politickou, ekonomickou, právnickou a prostě to napojenou prostě na ty nadnárodní koncerny. Jak jsme jim dali jméno bankster, no. A ono se to ujalo. Ale tak ono zjednodušovat je v pořádku, jo? To je i logický a nakonec přece každý se může zeptat na to, co to znamená, na ten význam, než začne hodnotit. Jo? Ale tady je problém úplného zaměňování, jak jsi řekl, tak já to vlastně dodám takový známý fakt, nebo známé rčení, že 100krát zopakovaná lež stává se skutečností, jo? Protože tomu začnou lidi prostě věřit. A nejhorší je to, co dneska se prostě učí na vysokých školách, co těm lidem vkládají do hlavy. A teď se podívej na ty akce těch různých studentů a podobných lidí, co tady vymýšlí jako doslova za nesmysly, za bejkárny, jakým způsobem prostě učí, jo. To nemá obdoby, jo. Zvlášť, když se podíváme obecně na úroveň prostě českého vzdělávání, komu dneska prostě dají ten titul, to je neuvěřitelný, jo. Ale ono se není čemu divit, protože kvalitní kantoři utíkají do zahraničí, nebo se vůbec... Prosím? Máš na mysli zrovna takový příklady, který jsou docela raritní, že vysokoškolák napíše do Birka s tvrdým i? Cože nerozumím tě ještě jednou? Jestli máš zrovna na mysli takové vtipné případy, že potkáš vysokoškoláka, on ti na nějaký televizi napíše ráno text reklamní, propagační a napíše slova stylu do Birka s tvrdým i? Něco takového třeba. A to je velmi častý příklad. Elita mediální, ne přece. No. A nebo vůbec, že jo, to téma teďka rušení těch zvláštních škol a těch lidí, nebo těch dětí, kteří potřebují tu zvláštní péči vyšší, tak oni je umístují do běžných škol, kde se potom následkem toho dost zabržďuje výuka, no tak jak potom k tomu ty děti, nebo jak k tomu potom to vzdělávání přijde, že jo, když potom, jak potom je to dětské školy být? Ne moc lidí domyslí, když tyhle ty dekadentní úpadky budou fungovat rok, 2, tak to je jedna situace, ale když potom trvají let a 20 let, no tak potom ty důsledky jsou katastrofální, protože obecně to shrnu jenom pravidlem. Příklad pro existenci státu je důležitá rodina a jejich děti a jejich výchova. Já se ptám obecně, může rodič naučit své děti něčemu, co sám neumí? Je to tak, ale rodič může naučit své děti názorům, kterým věří, které mu řekl někdo jiný, a to je potom exponenciální problém. No, tak. Když jsou potom některé ty stavy dekadentně upadly až tak, že potom to samozřejmě učí děti, ty si naučený blbosti, no tak potom to samozřejmě musí mít spirálu dolů, že jo, protože tam potom chybí a ztrácí se tvůrčí potenciál těch lidí hledat cestu, hledat řešení a jenom zkoumají, co jim je předloženo. Až to končí někdo na virtuálním světě Facebooku a ty lidi žijou už prostě opravdu v tom Matrixu, ale prostě ani ve snu je nenapadne. Zvednout, já to řeknu lidově, jo, zvednout zadek a prostě jít pro to něco udělat. Prostě, jo. Je to tak, no. Jinak, jestli tě můžu, Martin, poprosit, ten rozhovor je úplně sice skvělej, ale já potřebuji říct nutně, než na něj zapomenu jednu připomínku, kterou mě teď Facebookem požádal, Petr Stuchlík. Já jsem v té pozvánce udělal jednu chybičku, já jsem tam napsal, že jsou pozváni změna pro život, ale ono je to změna pro lidi. Změna pro život je úplně někdo jiný. Aha. No, tak jenom bych formalitu určitě zadost. Jasně, já se stejně rozloučím, já jsem v podstatě tady chtěl jenom v rychlosti přednést ty 2 poznámky a to jenom z toho důvodu, že ten zítřek je velmi aktuální a teď je ještě taková doba, kdy tady posluchači jsou, tak aby to slyšeli. Takže já se rozloučím, nebudu zdržovat, máte toho hodně a uslyšíme se zase příště. Respektive možná se uvidíme i zítra. Dobré. Takže se mějte krásně a naslyšenou. Díky, tak to byl Martin Bém z hnutí Zeitgeist, stránky samozřejmě zeitgeistmovement.cz, když tak také duchdoby.cz, kdo by si to nepamatoval v tom anglicko skoro německém.
Tak, Jindřichu, no, takže jsem zvědavý, kolik dorazí lidí, jak říkal Martin, bude se to přenášet, zkusíme to přebírat, nebo uděláme všechno pro to, aby se to přebíralo tedy i na naše stránky, uvidíme, jestli teda bude aktuální i to video online, jestli dorazí ten pan Vojáček, bylo by to skvělé. Takže lidé mohou přijít. Samozřejmě já bych řekl, že asi to nejdůležitější je těch 8 bodů. Jako my nemusíme hledat furt nějaký tady ploskule a věci. Takže lidi, pokud nechcete vám... Martin, to je jeden z materiálů, který byl dělaný účelově, tady tam je bodů 8, ale v dalších materiálech jsou zase v podstatě ty komodity seřazený trošičku obsáhlejším způsobem, za třeba těch bodů 18 a pak jsou materiály, kde jsme rozepsaný poměrně zdlouhavě, až se to ani nechce číst nám, na to lidem, ale v podstatě těch problémů je tolik, že bychom mohli napsat knihu. No tak 25 let se na tom pracuje, že jo, na tom, takže je opravdu co napravovat, jako všechno je tady rozkradený, všechno je zničené. Ona je potřeba to pamatovat na to praktické řešení, když budeme jenom mluvit a furt psát, tak napíšeme spoustu papíru a spoustu knížek a ona je potřeba konat. Tak. Do října je málo času, co bude po říjnu? A kdo nám tady bude vládnout je jenom našich rukou, ať toho času je strašně málo. Protože ty obstrukce pro vznik hnutí, co to stojí peněz, prostě, co to stojí překážek, je tolik, že to považuji, když řeknu průměrný normální smrtelník, prostě tak to zdá v polovině, protože řekne, já na to nemám nervy, co nám tady zavedli za fašismu. No. No nic, no, jestli máš nějaké otázky, člověče, ne, myslel jsem s tím, že zase, aby někdo neřval, že to je nějaká alternativa s tím, že to nějak vyšumí, tak samozřejmě, kdo přijde a poslechne si všechno to důležité, tak si myslím, že bude vědět, hlavně ty praští a přípraští by mohli dorazit. Bude to tedy sobota, takže času je teoreticky dost, že ano? No, Martine, je to postavený asi tak, že prostě první půlka je to seznámení, je toho strašně moc, takže protože tam máme od 10 do 4 hodin čas a bude tam polední pauza, tak ta půlka je věnovaná 2 hlavním nosným pilířům a to jsou ty programové body uvedený do té podoby, aby jsme to nějak dokázali dostat za tak krátký čas prostě těm lidem na stůl, aby to bylo srozumitelné a nekoktali jsme na nějaký prostě ideový přednášky, který prostě celý prostě přestanou vnímat, takže to musíme nějak zestoupnit, ale chcem to maximálně výstižně položit na stůl, jako startovní čáru. No a druhá ta polovina, té první poloviny, to je Jirka Černohorské, jeho akce Pošli to dál. Škoda, že se nemůže napojit, protože někde teď prostě musí vydělávat peníze. No. Živí se v podstatě ve dne v noci, aby jsme prostě přežili nějakým způsobem. Já jsem mu to volal na poslední chvíli, jsem to stihnul a omlouval se mi, že nebude moc, protože má nějaký nařízený věci z dispečingu. Ale bude tam prezentovat teda ten svůj projekt Pošli to dál a tam si lidi poslechnou prostě naživo, jak to má Jirka seřazení. A pak bude oběd. No a odpoledne jsme se snažili zhruba 10, já jsem to nepočítal, zhruba 10 pozvaných hostů. Rozjeli po 5 minutách, protože toho času je tam strašně málo v tom pronajatým sále, odlučeným. A chtěli jsme nechat nakonec co největší čas pro ty návštěvníky, aby prostě nechodili na přednášky, ale by měli možnost prostě aktivně to shromáždění, tu konferenci ovlivnit, takže jsme tam nechali zhruba 1,5 hodiny, jestli se nepletu, na to, aby mohli pokládat dotazy v podstatě komukoliv budou chtít, jak nám, tak hostům. Protože to odpoledne není tematicky věnovaný už nám, ale hostům a diskuzi a otázkám, takže samozřejmě hosti si přednesou to co oni uznají za vhodný, my jsme to nějak neomezovali, oni můžou svobodně svoje vlastní příspěvky, nebo cokoliv. No a ty návštěvníci, ty diváci nebo posluchači, tak samozřejmě budou moct pokládat otázky komukoliv zase prostě přesně tak, jak je to bude zajímat. Takže je to v podstatě takový malinko občanský interaktivní, protože chceme sbírat zpátky zpětnou vazbu, chceme sbírat přímý, živý problémy a prostě otázky tak, jak to lidi vnímají a na co by se mělo zaměřovat prostě hnutí. No, není to o tom, že jsme někde položili něco na stůl a teď to takhle pojede. To, co je hotovo, to je sice stabilizovaný, to tak pojede,
ale samozřejmě je to občanský hnutí, tak prostě musí vycházet z toho, co lidi chtějí a povídají. Jo. Fajn, dobro, hele. Tak, prostoru jsme tomu teď věnovali dost, nechám tě, pustím tě, ať si můžou hlasivky. ať si můžou hlasivky odpočinout. Ale nejsem v Americe, prosím tě, no, jsem v Čechách. Přesto si budu dát snídaní. Tak. Je spousta práce, že ano. Takže já se těším, až se uvidíme 13. Kdo chce samozřejmě, tak jste zváni do divadla Gong, že ano. Do Prahy 9. Tak, ano. Takže budu se těšit. Co mám teď udělat, Martine? Položit rovnou? Nic, ano, položíme a já tam pustím Ortela na chvilku pauzičku, aby jsme si mohli odpočinout zase chvilku. Děkujeme Jindřichovi Tichému a z projektu Referendum ČSR. Díky, měj se krásně a dobrou noc. Taky, tobě i divákům, dále posluchačům. Ahoj. Ahoj.